Strana 31, cvičení 4, přečteme si zadání. Na číselné ose vyhledejte násobky zadaných čísel. Zde na této ose mám hledat násobky čísla 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak já si z tohohle vyberu jenom jedno číslo, vyberu si sedmičku. No a vy už začínejte hledat, já si mezi tím. Tady udělám na té číselné ose trošku pořádek. Tady je třicítka. Tady je 25. Tak, změním si barvičku. Hledám násobky čísla 7. Takže násobkem čísla 7 je 35. To určitě je. No a budu hledat další nějaký nejbližší, nižší násobek. Takže když to 7 beru 28. 28, takže tady a tady už další nižší nebude. Tak, podívám se do řešení. Ano, 7, 28, 35. Tak, stihli jste to? Dobře, jdeme dál. Budeme hledat násobky číslo 8, 9, 10. Já si vyberu devítku a už hledejte. Udělejte si pořádek na číselné ose a už říkejte. Takže v každém případě 72 je. Násobek čísla 9 a není tady ještě něco? Je? A co? 63, ale kde to leží, že jo? 70, 65, tady. 63. Tak, podíváme se na řešení. 63, 72, výborně. Tak, a budu vám pomáhat ještě méně. U Cčka. Máme hledat násobky od 3 čísel od 3 do 10 a já si vyberu já si vyberu šestku. Takže dejte se do toho. Aha, udělejte si pořádek na té ose, abyste věděli. A teď už hledejte. Jedno číslo, ještě vám napovím. A ještě jedno. Dobrý. Takže nejbližší násobek číslu 27, násobek čísla 6, je 24, takže tady bylo 25, 24. A ještě potom 18, tady je 20, 18. Podíváme se, jestli vás nemystifikuji, 18, 24. Výborně, tak. A poslední, tak co bych si tady vybral? Osmičku. Tak hledejte. Že je to jednoduché? No samozřejmě. Nejbližší nižší násobek od 45 je 40. Čísla 8. Tak, zkontrolujeme. Je to tak. Vyhledávání nejbližších nižších násobků je opravdu důležitá věc. To se naučte, no a tady jsme to vzali trošku rychleji. Můžete hledat opravdu násobky všech čísel, která byla uvedena v těch předchozích a tomto cvičení.